Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek opravuje věžní hodiny. Tak, a je to skoro hotové. Musíme ještě opravit tu popraskanou omítku. Dobře, Bořku. A musíme. Haló, Bořek Šikula. Ahoj, Bořku. To jsem já, Týna. Jdu zpátky na pole pomoct ostatním dodělat práci. Zapnu tady záznamník. Dobře, Týno, sejdeme se večer. Ahoj. Prosím tě, Lůďo. Když vylezu na plošinu, podáš mi to nářadí? No, snad. Dobře, tak já lezu. Venku je tak nádherně. Pojď se trochu projít, Micko. Tak pojď, to nám jen prospěje. Poslyš, Julčo, řeknu ti vtip. Víš, jak poznáš, že jsi měla v lednici slona? To nevím, Maxi. Jak poznám, že jsem měla v lednici slona? Že nechal stopy v másle. Maxi, přestaň se vybavovat a nech Julču v klidu míchat. Jen jsem jí řekl vtip. Na vtipy není čas. Máme velké zpoždění a brzy bude tma. No tak dobře. Jen jsem se chtěl trochu pobavit. Lůďo! Už mi můžeš podat to nářadí. Bořek je hrozně moc vysoko. Nic se neboj, Lůďo, ty přeci nahoru nepůjdeš, ty tam jen něco podáš, ne? Ale já vážně, vážně nemám rád výšky. To není fér. Béďa na mě pořád něco má. Ale nemá. Nebuď přece takový trumbera. Maxi, už jsem ti to řekl jednou. Přestaň se vybavovat. Vidíš, já to říkal. Ale Maxi, Béďa to chce jen rychle dodělat. No uvidíme, jak to tu dodělá, když tady nebudu. Maxi, co to děláš? Jen tak dál, Lůďo, to dokážeš. Nemůžu se dívat. Trochu nahoru, Lůďo. Trochu doleva. Už to skoro je, Lůďo. No, to je nadělení. Zapomněl jsem připevnit žebřík klešení. Propáne. Co se stalo? Co se stalo? Schodil si dolů žebřík, Ludvíku. Promiň, Bořku. Bořek je teď na lešení uvězněný. Musíme ho dostat dolů. To je v pořádku, Rolíku. Lůďo, zvedni svůj hák sem nahoru a já na něj skočím. Pak mě pomalu sundáš na zem. Dobře. Pojď honem. Kde je Max, Julčo? Já nevím.
Utekl. Utekl? Proč? Trucuje. Myslíš si, že ho pořád jenom napomínáš? To není pravda. Jen jsem chtěl, abychom to dodělali. Nazdárek, vy dva. Kde je Max? Pořád na mě něco vidí. To není fér. To není fér. Není a není a není. Už to bude, Lúďo. Hezky pomalu. To nic není, Lúďo. Je to jen netopír. Nemám je rád, nemám je rád. Pomoc! Mám za ním jet, Bořku. Radši ne, Rolíku. Je tma. Zavolám Týnu. Tedy zavolal bych, kdybych dosáhl na telefon. Kde to jsem? Pro páníčka, je tma. Já nemám rád tmu. Maxi! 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 Zavolám Božkovi a zjistím, jestli ho neviděl. Vůbec se neboj, ty můj Božku. Božku? Zvoní telefon. Jejda. Nikdo to nebere, Micko. Budeme tedy hledat Maxe sami. Tak jedem, Béďo. Julčo, ty zůstaneš s Mickou tady, kdyby se Max vrátil. Dobře, Týno. Nemám strach, nemám strach, nemám strach. Mám strach! Kde to jsem? Lúďo, co tady děláš? Já nevím. Co tady děláš ty? Sám nevím. Je tma a já chci domů. Já taky. Vidíš ho někde, Týno? Ach, ne. Pořád nic. Moment, počkej. Vidím Lúďu. To je divné, myslela jsem, že je s Božkem. Dobře, jeď co můžeš, Béďo. No prosím, tady je Max a Lúďa taky. No co pak tady děláte? A kde je Bořek? Bořek je, jejda Nánku, je uvězněný na věži s hodinami. Čas jít do práce. Jemine, myslel jsem, že ležím doma v posteli. Božku! Počkat, ano? Dokážem ho zachránit? Jasně, dokážem. No, snad. Takže, Lúďo, pomůžeš mi přistavit ten žebřík. Dobře. Snaž se s tím horním koncem moc nekymácet. Když já se nemůžu dívat. Nic se neboj, já ti pomůžu. Tak, jdeme na to, Ludvíku. Dobře, trochu výš, trochu výš. Už to skoro je. Bravo, kamarádi. Takže teď už můžeme jít domů? Ano, tak jdeme. Já se moc omlouvám, Bořku. Nebyla to tak úplně tvoje vina, Lúďo. Kdyby si Bořek ten žebřík uvázal k lešení... Máš pravdu, Týno. Nic by se potom bylo nestalo. Už takovou chybu neudělám. Tak dobře. Pojďte. Jedeme domů. Béďo. Ano, Maxi? Omlouvám se, že jsem byl takový trumbera. To je v pořádku.
Promiň, že jsem tě proháněl. Já to tak nemyslel. Já vím. Budeme spolu zas kamarádit? Jasně, budeme. Budeme. Šššt, nesmíme vzbudit ostatní. Dobrou noc, Béďo. Dobrou noc, Maxi. A hezky se vyspi. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.